Jaké jsou moje osvědčené nástrahy na Parmy? Tak ty vidíte tady. Kajtech Swing Impact 3-palcový. Perchik Erlich 56 mm. Fischab Tanta 61 mm. Perchik Babka 71 mm. Libralurs Kukolka 42 mm. A Libralurs Larva 45 mm. Tohle to jsou základní nástrahy, které používám na Parmy. Nic víc k tomu nepotřebujete. Petr Uzdar, rybanaháčku.cz.